U mladých, srdečně vás zdravím. Mluvíme opět o kázání nahoře, o slovech, která nám Pán Ježíš říkal, aby nám ukázal, jak máme vnímat Boží slovo, jak máme rozumět, protože on je ten, který rozumí Božímu srdci, on je ten, který je Božím synem. To znamená, že nám dokáže ukázat ty věci tak, jak pro lidi Pán Bůh. Mluvili jsme minule o přikázání oko zub za zub. Dnes Pán Ježíš pokračuje dál. Slyšeli jste, že bylo řečeno, milovat ti budeš bližního svého a nenávidět nepřítele svého. Já však vám pravím, milujte své nepřátele a modlete se za ty, kdo vás pronásledují, abyste byli syny svého nebeského Otce. Proto on dává svému slunci svítit na zlé i dobré a déšť posílá na spravedlivé i nespravedlivé. Budete-li milovat ty, kdo milují vás, jaká vás čeká odměna? Což i celníci nečiní totéž. A jestliže zdravíte jenom své bratry, co děláte zvláštního, což i pohané nečiní totéž. Buďte tedy dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Když se slyší slovo dokonalost, tak máme představu, že je třeba, abychom byli opravdu ve všem dokonalí, ve všem perfektní, prostě aby na nás nebyly jediné chybičky. Ta dokonalost před Bohem má jiné parametry. Pánu Bohu nezáleží tolik na tom, kolik na té dobré cestě držíme ránu, kolikrát šlápneme vedle, kolikrát padneme, kolikrát třeba selžeme, zklameme, sami sebe nebo druhé. Jemu záleží na to, jestli opravdu jdeme po té dobré cestě a jestli usilujeme o ty věci, které třeba usilovat. Vlastně to možná projevuje i v takové mentalitě toho izraelského národa, protože tam, když člověk zkrachuje, má firmu a nedopadne to dobře, prostě zkrachuje, tak pro ty lidi okolo to není žádný problém. Oni se nedívají na toho člověka, který nezvládl tu věc z vrchu. A naopak, oni si ho váží, protože říkají, to je dobře. On je člověk, který se snaží, je podnikavý, hledá cesty, kudy by mohl jít a když to nevíde, tak se vůbec nic neděje. A jde tou cestou a snaží se dělat něco nejen pro sebe, ale i pro nás. Protože když člověk má firmu, vydělává, tak pro ně je to znamení toho, že přináší tomu svému lidu, tomu národu izraelskému, prostě prostředky, peníze, slávu, kontakty, cokoliv. Takže tam je to vnímáno velice pozitivně. Takže to jde v tom směru, kterém mluví Pán Ježíš Kristus. On nás vede k té dokonalosti před Bohem a tou dokonalostí je být takový, jaký je nebeský Otec. To je něco, čeho nikdy nedosáhneme. Nicméně je to cesta, je to směr, který nám ukazuje. A tak naším cílem není být perfektní, dokonalý v tom, že budeme dodržovat všechny zákony, tak jako to dělal bohatý mladí, že budeme dodržovat desatero, ale že půjdeme tou cestou, kterou nám vyznačuje to srdce, to desatero, nebo kam nás tím desaterem, těmi přikázáními, těmi pravidly vede Bůh, kterou jako si vyznačuje těmi přikázáními. Tady nejde úplně, že to řeknu, hodně na ostro, na kraji, na ostří nože, tak nejde o plnění přikázání, ale o ten směr, kterým ty přikázání ukazují. Říkám to nerád, aby to nebylo špatně pochopeno, přikázání jsou důležitá, je třeba dodržovat. Nicméně to, o co jde, nejsou to přikázání, ale Boží srdce je ten směr, kterým ukazují ta přikázání. A to se snaží nám Pán Ježíš říct, vysvětlit právě v tom v kázání nahoře. Takže Pán Ježíš Kristus tedy říká, ano, bylo vám řečeno, budeš milovat svého přítele, nenávidět svého nepřítele. Tedy budeš to mít jasně rozdělené. A on teď říká, že můžeme vlastně být ještě blíž Božímu srdci, a to v tom, že můžeme milovat i své nepřátele. A to je něco, co je velice těžké, co neumíme, co je skutečně vlastnost Boží, protože Pán Ježíš říká, Bůh to tak dělá, on nechává svému slunci svítit na dobré i nedobré. A taky tady v tomhle je třeba, abychom se snažili, učili jít po té cestě, kterou jde i náš Bůh, náš Otec, který nechává svítit slunce na dobré i zlé. Ne tak, že bychom se láskou ke všem roztekli, to ne, ale abychom se zřekli třeba pomsty nebo nenávisti, hněvu nebo toho, že budeme lámat nad druhými lidmi hůl. To je něco, co děláme nad nepřáteli, nad těmi lidmi, kteří jsou v našem srdci označeni jako ti, kteří jsou nepřátelé. A já na to nemám žádný návod, ani Pán Ježíš tady přesně neříká, jak to dělat, jaké jsou kroky a podobně. Jde o
nastavení srdce. Jde o nastavení prostě toho směru, kterým chceme jít. A jde o to zkoušet, snažit se. Pán Ježíš ukazuje cestu, ale ty konkrétní kroky, to následování sebe prostě nechává na nás. A tak by to není jednoduché, byť to není úplně snadné, tak pokud chceme následovat Pána Ježíše, tak je třeba jít touto cestou, klást nohy právě na tu cestu, kterou před námi ukazuje. A je dobré si pak sdílet o těch věcech, jak to vnímáme, jak to prožíváme, jak se nám někde daří nebo nedaří, protože pak se navzájem podpíráme a ukazujeme si navzájem cestu, jak je tady v těch věcech Pána Ježíše Krista následovat. A tak když to nás to Ježíš vybízí, tak to není něco, co by bylo nemožné. Nás nevybízí k věcem, které jsou vyloučené, které jsou nemožné, ale vybízí nás, abychom šli po cestě, která je jeho cestou lásky, otevřenosti. Je to cesta pro opravdové lidi, cesta pro lidi, kteří jsou opravdoví, kteří jsou silní, kteří jsou stateční, protože jinak jednou cestou se pustit nedá. A když jdeme, tak té statečnosti, té síly nabýváme, postupně se ji učíme a je to cesta, která nás vede k tomu, abychom se opravdu stávali lidmi, kteří budou stateční, silní, takový, jaké si je Pán Bůh představoval, když nás tvořil. Tak vám přeju mnoho zdaru na této cestě a budu rád i za vaše zkušenosti, abychom se mohli společně sdílet a pozbuzovat na této cestě. Mějte se dobře, Pán Bůh s vámi.